Takže nazdar lidi, jmenuji se Xtane Rix, jsem na světě Svenska a postavu vám ukážu až po turnaji, který odehraju. Dělám to přes mobil, protože Fraz mi tady jaksi moc dobře nefakčí. Jsem level 63 a tady už se nemůžu dočkat, až půjdu ten turnaj. Tady mi začne za 2 minuty, takže už na něm brzo půjdu. No doufám, že to vyhraju. Nebo se aspoň umístím. Doufám, že to z té kamery jde dobře vidět, protože si nejsem moc dvakrát jistý. A už se teda na věc. No. 3, 2, 1. Jdu tam. Mám trošku vrzající židli, takže se mám za případné vrzání. Tak, už jsem tady. Krejča. Na to narážím teďka pořád. No teď už je nás tady trošičku víc. No. Ty krás, teď nás tady je už 8. Z té kamery to fakt nejde dobře vidět. Já hned vběhnu do obrazu, takže to bude rychlý. Jo, kolik nás tady je? Jo, 8. Dobře jsem to spočítal. Tak tady by bylo dobré se umístit, hodně dobré. A já už běžím. U turnaje teďka bude teda náramně ticho. Takže doufám, že to nějak dopadne, no. Teďka přišel i můj brácha. Pozdrav. Čau. Šel zdržet kameru. Daj baka, nic nezmačkneš. Dobré, nemusíš tam vracet. Jen to prosím tě to. Asi pravděpodobně kino. No, dáš, jak to tak chvilku vydržíš. Teď jsem hodil blbě, ale aspoň, že jsem něco chytil. Jak se číte, tady dole je i zima. Takže to Lukáš nejspíš řekl.
Protože mu je zima. Tady dole je fakt zima, ty. Ti přede mnou se hýbou fakt rychle. Jak slyšíte, můj brácha právě došel. Nemusíš to tak hrozně přibližovat, mi pak uteče ryba. Teď ty ryby hrozně tahají, už mě serou. Pojď tady, rybko. To nesnáším, to nemám rád. Takže už nemůžu být první, nejspíš. Pojď za rybko, pojď. Jo. Sven Malba. To není Sven Palba, to je Sven Malma. Běžím, rychlík. Já jsem rychlík. Právě došel do cíle. A vyhrál jsem na 17 fižmincí. To jsem teda ještě nevyhrál. Výborně. Tak to jsem teda ještě fakt nevyhrál. Yes. Výborně. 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 To je fakt dost dobrý. A ještě tady vám jdu představit tu svoji postavu. Ještě se teda zajdu pro tu mušli. Tak. Já jsem ji ještě nedal, tak jsem myslel. Takže teď vám jdu představit. Teď dám... Jsi na česky? Ne, já jsem na Svenska, to jsem říkal na začátku. Takže teď vám jdu ukázat svoji postavu. Přibliž to, myslím, že semhle. Do té postavy. Vidíte, vypadám takhle. No, co se tady k tomu může dodat? Nejdražší rybu mám celkem malou a ulovenou. Teď choď blíže, já to budu mačkat rychle. Teda, jestli byste na něco potřebovali návnadu, tak já vám teda odepíšu na YouTube. Už vám to ukazuju teda, jak vidíte. Ukazuj ceny. Proč neukazuješ tady? Tady trošku doleva. Ať ho vidíte. Poháry. Víš? Víte, většinou jsem vyhrál teda z rejsu a lejran. Mě ty na lodí teda nejdou. Někdo mi napsal zprávu, to pak odepíšu. Ne, inventář neukazuju, vlastně jsem si zapomněl. 31. No jo, dobré. Takže tady jsem. Tady. Musím tě ukázat. No, pohybuju se všude různě na světě, denní úkol ještě nemám splněn. Takže to by bylo už tak všechno. Čau, u dalšího videa.